Ve svobodném světě je to tak, že nikdo nikomu nenařizuje, komu nebo čemu má věřit a kde má čerpat svoji duchovní sílu. Svoboda znamená možnost volby. Vlastní rozum společně s naší duší nám ukazuje, jak odhalovat krásu světa a pociťovat radost z bytí. Každý z nás má právo tváří v tvář hledat mravní hodnoty a poznat hloubku života a nalézat jeho základní měřítka. Také se musíme snažit poznat, jakým způsobem je naše duše závislá na duši světa a hledat v tom smysl své existence. Pak docházíme k poznání, jak jsme v tomto velkém světě malí. Čas od času jsou příležitosti vydat se na cestu do svého nitra, abychom přezkoumali jeho skrytá zákoutí, to je všechny naše pocity, postoje, přesvědčení, vzpomínky i zkušenosti, které vytvářejí náš vnitřní život. A to jsou okamžiky, kdy si můžeme uvědomit, co všechno nás přesahuje a co určuje rámec toho, kdo jsme. Toto poznání nás může naučit více si vážit zázraku života. Přemýšlení autora tohoto dokumentu o tom všem se stalo podstatou následujícího filmu. Svět rozkládá se za světem, za hvězdou hvězda, když půlnoce tmí, a mezi nimi je jeden, krouží kolem bílého slunce a let jeho hudbou tajemné radosti řmí a duše těch, kteří nejvíce trpěli, do něho vejít smí. 100 bratří řeklo, známe tajemství jeho, mrtví v něm vstávají ze sna, živí v něm zmírají snem. Milenci řekli, přílišnou září oslepí zraky a čas jako vůně neznámých květů každého usmrtí v něm. A ti, kteří dovedli viděti tisíciletí, s úsměvem ptají se, zem? Tak viděl zem Ottokar Březina ve svých básních svět života a smrti, radosti a smutku a také nadpřirozenosti pozemské i nebeské. Zem, místo pro život živých, místo, kudy prošly miliardy lidí, dobrých i zlých, prostých i urozených, bohatých i chudých, známých i neznámých, místo, které může mít kouzlo pro všechny ty šťastné, kteří umí vnímat všemi smysly těla i duše tu přenádhernou vůni této země. Vždyť život je jedna základní krása a náš čas je nejhodnotnější dar, protože před námi stojí beztvarý a němý. A je jen na nás, jestli umíme vychutnat každý vzácný okamžik tohoto mimořádného daru. Ráno vstaneme, večer jdeme spát a nepřemýšlíme o věcech samozřejmých, jako například, že se země točí, jak je velká, proč se střídá noc a den, proč je 4ročních období, 365 dnů v roce a čím vším musela naše planeta projít až do dnešních dnů a přitom je to tak důležité pro všechno živé na Zemi. Je lehké si zjistit, že Země urazí za 1 hodinu vzdálenost 108 000 kilometrů a letí rychlostí 30 kilometrů za sekundu, že Slunce je od nás vzdáleno 150 milionů kilometrů, což je 400krát víc než Měsíc,
od kterého nás dělí 384 400 kilometrů a je 4krát menší než Země. A je možné si zjistit spoustu jiných údajů, o kterých nevíme a ani nás běžně nezajímají. Všechno to jsou pro nás poznatky jen těžko představitelné. Stejně tak jako to, že vesmír vznikl před 15 miliardami let takzvaným velkým třeskem a tím vznikl současně i čas a prostor. V naší galaxii je prý přibližně 100 miliard obyvatelných planet, pokud existuje ve vesmíru 500 miliard galaxií, to je gravitačně vázaných hvězd. Ty jsou nám však mimořádně vzdálené. Astrologové zatím zjistili, že jedinou planetou, na které existuje život, je prý Tau Ceti. Je od nás vzdálená 11,9 světelného roku a nachází se v souhvězdí Velryby. Podle komety Helios, pohybující se rychlostí 70 km za sekundu, by cesta k uváděné hvězdě trvala této sondě 51 000 let. Je samozřejmé, že během staletí se dle lidského poznání pohled na vesmír a jeho vývoj neustále měnil a také je nutné říct, že se o něm neví mnohem víc než naopak. Také proto se odborníci i různí mecenáši asi nikdy nevzdají velmi nákladných projektů k poznávání a dobývání kosmu. Část odborníků se zase nevzdá myšlenky o návštěvách mimozemských civilizací na naší planetě. A to zejména proto, že na různých místech světa se nacházejí nejpodivnější a nejzáhadnější artefakty a svědectví. Jsou rovněž názory, že Země je jen jedna buňka ohromného organismu řízeného z kosmu a je ovládána kosmickými energetickými toky. A člověk, stejně jako všechno ostatní na Zemi, je projevem evoluce samotné Země jako jednoho organismu. Také se předpokládá, že život zde mohl vzniknout několikrát a následně být opakovaně zcela zničen, než došel k úspěchu. Rovněž prý je možné, že se mohl být zanesen z kosmu prachem nebo meteoritem. Není možné, aby vesmír neměl řád. To je velký problém lidstva, který musí v budoucnu vyřešit. Pokud o těchto a podobných věcech přemýšlíme, cítíme tu skrytou přítomnost věcí neznámých a neviditelných. Proto se snažíme najít nějakou pravdu a víru. 8 miliard lidí žijících v současné době na Zemi dýchá tu přenádhernou vůni země, vůni života, hledá a tápe, protože na mnoho tak hlubokých otázek nezná odpověď. Protože se jim materialistické názory vesmírné trajektorie zdají nesmírně složité a nepochopitelné, uchýlují se k různým jiným představám o vzniku života. Proto vznikla na celém světě široká škála náboženství a přesvědčení, která vychází z různých představ o řízení našich kroků a činů. To, že tato vesmírná problematika evokovala vždy myšlenky básníků, lze přiblížit básní zpívaly hořící hvězdy ze sbírky Ruce od již citovaného našeho krajana, vynikajícího básníka Ottokara Březiny.
zpívaly hořící hvězdy. Každou vteřinu, vždy na svém místě, v mystickém tanci světů kroužíme kosmem. V zářící sféry duchů sáláme svůdné krásou. Kolem našich hlav aureolami zlaté vlasy se jiskří, napínané jak zvonící lesa vichřici letu. Do tváří našich, jež extází hoří, chladivě věky nám vanou a schvácené štěstím letu svého, zářením bolestné rozkoše vysílené, s výkřikem, jenž letí nekonečném, harmonicky a jásající, klesáme, mystické tanečnice, a v krvi své, jako pohřbené v růžích, umíráme. Vstupují sestry na naše místo, běloskvoucí, a v písni, jež soumraky věčna se valí, vlnami stále vzrůstajícími, v nové a nové prostory postupuje, v mlhovin prachu pozdviženém, zářící předvoj mystéria. Nejenom významní básníci, prozaikové, ale i filozofové, vědci, teologové, králové, lékaři a miliony lidí na celém světě věří také na dvojí domov, a tedy i na dvojí život. Věří v nadpřirozenou sílu, v Boha. Nechtějí souhlasit s materialistickou teorií vzniku života. Nechtějí se smířit s tím, že by jejich život měl být jenom souborem pohybujících se molekul a nic víc. Spousta lidí také nevěří spravedlnosti světské a proto věří té nadpozemské. Jsou věci, o kterých si nestačí jenom něco myslet. Je třeba je nejprve nějak zažít a pak v ně třeba i nějak uvěřit. Víra v Boha také pro někoho může znamenat mít v tomto světě ještě nějakou naději. Přemýšlivý člověk má hlad a žízeň po milosti, protože mu k životu nestačí jen chleba. Takový člověk hledá smysl života, odpuštění, přijetí vnitřní svobody, dobro, milosrdenství, bezpečí, společenství, lásku a útěchu. Tyto lidi zaplavuje pokora před tajemstvím života a lidské bolesti. Je-li člověk stvořen pro Boha, je stvořen pro velkorysost. Někteří lidé při svém rozhodování tvrdí, že život je jen radostnou spoluúčastí na zázraku bytí. Je-li bytím, že všichni jsme součástí tajemství, které nás přesahuje. Neštěstím je lhostejnost, bezmyšlenkovitost a duchovní lenost. Pro nás křesťany je dle církve tady na zemi život první a znamená službu. Druhý je pak na nebi a představuje již uváděnou naději. Nebe je tedy místem, kde může lidská duše dosáhnout sladké a překrásné věčné blaženosti. Jak už bylo zmíněno, jsou tyto otázky obsedeny neproniknutelnými pavučinami nekonečných úvah, v kterých se ztrácíme, a zdí, za kterou nevidíme. Pak je přemýšlení o tom také tůní lidské přirozenosti, ve které se utápíme. Křesťanství se traduje od 30. let našeho letopočtu, kdy působil pocestný kazatel Kristus, který se narodil v roce 0. Tehdy na naší planetě Zemi bylo pouze 300 milionů lidí. Ježíš Kristus Bůh, syn z Nazareta, je považován za vyvoleného a dlouho očekávaného Mesiáše. Byl poslán Bohem Otcem, aby zachránil lidstvo, a je božím fyzickým projevem. V křesťanství je Bůh nejvyšší bytost
stvořitelem všech věcí známých i neznámých lidstvu. Je také kontrolou nad lidskými událostmi, je věčný, všemocný a vševědoucí. Jako stvořitel vesmíru je z něho odstraněn. Bůh je bez tělesné identity a má mnoho podob v závislosti na svých věřících. V nauce o svaté trojici křesťané považují Boha za 3 různé lidi, a to Boha Otce, Boha Syna a Ducha Svatého. V nekřesťanské době lidé také věřili, že jediným Bohem je slunce. V jedné modlitbě se praví, cituji, pro bohatství boží slávy se člověk posílí a upevní vnitřní člověk, aby Kristus skrze víru přebýval v lidském srdci. A tak, aby zakořeněn a zakotven v lásce, mohl člověk spolu s ostatními pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka a poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání. Důkazem toho, že se lidé nechtějí smířit se svým osudem, je i to, že i neznabozi upírají v hodině poslední často svůj mrznoucí pohled na stejný kříž jako věřící. To znamená znovuzrození vědomí po fyzické smrti člověka v novém těle. Tato víra dává naději, že se vrátíme znovu do života a že se budeme mít lépe. Je to znovu příklad přemýšlení o smyslu lidského života a jeho pomíjivosti. Je tedy Bůh nebo není? Na tuto otázku, kterou si musí položit každý, protože bez odpovědi na ni se v tomto světě žít dá, ale těžko se z něj odchází. Pro některé lidi je snazší žít v jistotě překroucené pravdy, než v mnohdy palčivé nejistotě víry. V nejistotě proto, že víra je jen vírou, nikoli jistotou. Je pravda, že nejvíc milujeme to, co ztrácíme, a tak každá naděje je dobrá. Čas je pro všechny ten nejvzácnější dar, což si nejvíce uvědomují lidé starší a zkušenější. Člověk mnohdy až s ubývajícími silami a nabývající životní zkušeností pochopí, že doposud byl asi moc pyšný a že všechno, co je kolem něho, je mnohem složitější, a tedy sám jeho život. Jen ten, kdo boží milosrdenství potřebuje, je může vnímat. Jen ten je pak neupírá druhým. Člověk prý vidí ve skutečnosti jen to, co si uvědomuje. Otázka je pak, jak si má uvědomovat to, co nevidí. Je to prosté. Musí jenom věřit, hledat spravedlnost v nadoblačnu. Věřit v nadpřirozenost Boží, ale také i v nadpřirozenost pozemskou a v obrovskou sílu přírody. K pláči trpících je svět často hluchý. Proto se také někteří z nás stále více upínají k těm nejobyčejnějším věcem kolem nás. Toulají se přírodou, hledají kousek nebe, země, strom. A z toho všeho, co dříve opomíjeli, se snaží načerpat sílu do nitra vlastní duše. Nadpřirozeno je sice to, co nepodléhá zákonům přírody, co existuje mimo svět. Ale lidé si již od pradávna vytvářeli nadpřirozené bytosti i v přírodě svým takzvaným duchovním zrakem, ezoterickými prožitky, spiritualitou, šamanstvím, mystikou, magií a jinými prostředky. Jsou to pro nás i dnes třeba vodníci, čarodějnice, polednice, víly, bludičky, skřítci, čerti, smrtky a další. A tím si již dostajemný svět přírody lidé ještě více povyšovali nad člověka.
Tím také zvyšovali respekt vůči přírodě, stejně jako u nadpřirozenosti nebeské říkali, že to sice možná být může, ale také to možná není. A proto, i když se modlíš, nezahálej, život je příliš krátký. Výsledkem toho všeho nikdy nemohlo být nic špatného, ale naopak výsledkem je taková jedna veledůležitá lidská vlastnost, a to je pokora a úcta ke všemu, co nás přesahuje. Podle Dalajlámy je nejlepším náboženstvím to, které tě udělá nejlepším člověkem. Proto svatost přece není nic jiného, než v co největší míře uskutečněné lidství. Veškerá příroda je tedy tím, co je na člověku nezávislé ve smyslu přírodních zákonů a stojí v protikladu k nadpřirozenému, k svatosti. Ať už je to jakkoliv, odráží se toto všechno v našem vnímání, v našich vlastnostech, schopnostech, kvalitách a pocitech. Země je pak v kontextu s uváděným výkladem místo, kde můžeme úplně všichni, bez ohledu na víru, také dosáhnout blaženosti, a to tím, že budeme kromě jiného vnímat i posvátnost a důstojnost svého životního prostoru. Země je také místo, kde vládne příroda, která ze své podstaty působí při cizelování našich duší. Jsme součástí přírody, která prý nám dala rozum, abychom se proti ní bránili, ale také nám dala srdce, abychom se proti ní neubránili. Nestojí ani na naší straně, ani proti nám. Je pravda, že když vidíme přírodu čarovat, neumíme někdy tento pocit popsat. I v našem okolí jsou místa, kde jde cítit vanutí nezemských míst, o kterých můžeme říct, že byla stvořena přímo anděli nejen pro blaho země, ale i pro nebe. Když máme to štěstí uvidět přírodu, odhalit svoji rozmanitou tvář a otevřít svou náruč, jsme často konsternováni. Blaho našich očí, vůně v nose, hudba v našich uších je většinou paradoxně v prostředí tesknoty, kdy nastává chvíle napjatá jak před úderem na zvon a svět je náhle více v rukou božích než lidských, kdy zvuk je v tichu násilím, kdy se země v horku chvěje a pohybuje jako živá, kdy slunce kropí zem s tlustlými paprsky, kdy vyprahlá zem prosí o kapku rosy, kdy na mezích usychá zaprášené bodláčí, kdy i louky v poledním žáru přepadne strnulý klid a v trávě se motají sluncem opilé mouchy, motýly a jiný hmyz a zelené rákosí u břehu rybníka prořezává znavený pálící vzduch, kdy sladký klid a teplo se všude rozkládá a voní a houstne při zemi, kdy obilní lány už chlebem voní a jen málo jde slyšet unavené hrdelko skřivánčí, kdy země vyzařuje omamnou a silnou hlínou, trávou a dozrávajícím obilím přírodní vůni, kdy krajina sálá zvláštní vadnoucí vznešeností, když škvíry ve skalách jsou větší a častější a lesní strnulé hvozdy výdechují vonný pryskyřicový dým, kdy i kapr v rybníku je línější, kdy strnadi na růžovém šípku už nespívají a zvěř se uchyluje do stínu, kdy věčnost si sedá na střechy domů, tehdy cítíme tu tajnou hořkost odevzdanosti a o to je i vnímání našeho života silnější. Krásný je i čas, kdy země po dešti voní a oddechuje vláhou, Kdy stromy a keře jsou plné květů, kdy jejich duše se snoubí se zemí a vzduch je plný této vůně, kdy žáby v potocích a rybnících svou milostnou píseň řvou a vůně šeříků, bezu a hlohu
lípy a polní květů do nosního chřípí zalezou, kdy jemný vítr zlehka hladí a vlni luční trávu, kdy les šumí a zní ptačí písní velebnou a kukačka z něho volá a blesky zakaboněnou oblohu rozetnou, a pak ze zahrad a blízkého lesa stoupá jemný opar. To nás myšlenky kam si odnesou a naše duše je plná horúcnosti, pokory a lásky. To pramen nadpřirozené útěchy nás osloví a svět má rázem jinou podobu. Každý z nás už také zná svá místa pro pokoj duše a sladkou chvíli samoty, kdy ve vzpomínkách ucítí dotek starých časů a božích symbolů. Každý z nás už mnohokrát zažil pohled do volné krajiny s místy častých symbolů lidského utrpení a pocitů údělu krátkého lidského bytí, které nás mohou ovlivnit víc, než si myslíme. I v našem okolí můžeme nalézt kapličky, kamenné i kovové kříže, boží muka a pamětní kameny stojící na kraji polí a polních cest. Většinou už nikdo k ním nenosí květiny a jen poschlá tráva a větrem oškubané kvítí zdobí jejich okolí. Tyto prosté památky symbolizující také pomíjivost života zde stojí trpělivě, aby nám připomínali obtížný a často smutný život našich předků, neboť jej vyplňovala těžká práce, zápas s přírodou, o uhájení živobytí a také osobní bolesti a ztráty. U křížů prosili a dodnes lidé prosí Boha o pomoc. A zastaví se s úctou u nich také ti, kteří nestratili smysl pro duchovní a mravní hodnoty. A i když vítr unáší tyto myšlenky daleko, můžeme si být jistí, že ve všech dobách lidé milovali tuto zem, prosáklou potem a vonící mateří douškou a život zbrázděný lidskými osudy. A jeho vůni nasávali plnými doušky, jak to děláme dnes i my. Všem nám je umožněno vší silou a všemi smysly vnímat záhady a tajemna života a s obličejem obráceným k nebi cítit tu nostalgii věčnosti a řád moudrosti země. Tyto perly lidských pocitů jsou u každého jiné, ale jsou velmi silné a těžko popsatelné. Jsou to chvíle, kdy ztrácíme slova. Přiznejme si, život není lehký pro nikoho, ani pro živočichy, rostliny, ba ani pro člověka. A proto je tak vzácný. Každý jedinec usiluje o svoje místo na slunci, o svůj životní prostor, o svoje štěstí a také o vlastní strategii přežití. Není možné nevidět tu neúnavnou snahu všeho tvorstva o zachování života a přizpůsobování se svým vývojem měnícím se podmínkám. Tomuto procesu se říká evoluce. To vše se často děje i za cenu agrese jednoho vůči druhému. A je to také boj s přírodními podmínkami, kde se někdy dost výrazně mění. Jedinci jsou pak rafinovanější a dokonalejší. Nemůžeme také nevidět tu vzácnou, miliardy let starou symbiózu všeho se vším. Například vzájemné propojení rostlinné a živočišné říše a vzájemnou spolupráci uvnitř těchto skupin. Nejlepším příkladem je les. Je to prostor, kterého se v mnoha případech lidská ruka dotkla jen minimálně a kde si pravidla života často stanovuje sama příroda. Les je pro většinu lidí vytoužené místo odpočinku a symbol ticha a romantiky. Les je také zdroj suroviny pro výrobu
spousty člověku užitečných věcí, například dřeva pro výrobu houslí. Podle houslařů je v každém kousku dřeva utajena jiná melodie, vůně a energie, stejně jako v každém kousku lesa a konkrétního místa v určité chvíli. Málo kdo však ví, že stromy v lese mezi sebou vzájemně komunikují, láskyplně se starají o své potomstvo a pečují o své staré a nemocné sousedy. Stromy také mají paměť, předávají si informace, pociťují bolest, mohou dostat úpal a časem se jim tvoří i vrásky. Komunikují spolu pomocí vonných látek, vysílají signály a upozorňují ostatní stromy na nebezpečí. Jejich spletitý kořenový systém propojuje většinu jedinců stejného druhu a prostoru. Výměna živin a určitá forma sousedské výpomoci v nouzi je u nich asi pravidlem. To znamená, že lesy jsou superorganismy podobné, například společenství včel a mravenišť. Toto a také mnoho jiných informací o lese nemusíme znát, ale všichni víme, že je to prostor, kde se okamžitě cítíme dobře, protože vyzařuje sílu a harmonii a je zdrojem regenerace a zdraví. Také tady můžeme prohloubit své cítění a tím se více otevřít nejen přírodě. Tady můžeme nabrat sílu do dalšího života a mnohdy i zažít iluzi divočiny a divoké neuspořádanosti, respektující pravidla přírody. Tady je možné rozehnat mlhu, která se klade mezi naši duši a okolní svět. Tady se dá zapomenout na všechny trable, zde můžeme snít, meditovat, užívat si klidu a pohody a tím dosáhnout určité duševní hygieny. Tady je možné lépe pozorovat kouzlo ročních období v jejich rozmanitosti barev a vůní, zejména na podzim. Tady můžeme cítit vůni hub a vlhkou kořenovou vůni tlejícího dřeva, jehličí a listí. Tady se můžeme ponořit do náruče ticha a alespoň na chvíli se cítit dobře. Tady můžeme slyšet šumění lesa a vítr v korunách stromů, ale i posvátné ticho, ptačí zpěv a vábivé lkaní lesních řek, potoků, rybníků a tůní. Tady můžeme vidět romantické paseky, mýtiny, zvířecí pěšiny, křivé sukovité stromy, bizarní kořeny, kapradiny a skály porostlé mechem, stromy na svazích bojující s větrem a nečasem, padlé stromy a krvácející červánky v korunách stromů. Tady mají svá místa také staré mlýny a hájenky, ukazující s němou výmluvností historii kraje. Je dobré přemýšlet o tom, proč má pro nás volání kukačky takovou ozvěnu v našem srdci. Každopádně se musíme spoléhat na své vlastní srdce a své vlastní vidění a cítění. Proč bychom se měli bát snít? Proč se neoddat nabízeným vzácným emocím? Proč se neprojít bosýma nohama trávou? Proč si nelehnout na záda a dívat se do oblak a na hvězdy? Proč také nepoznat blíže bublající potoky, rybníky a řeky, klenoty naší přírody a světy mnoha druhů vodních ptáků, ryb i vážek a jiného hmyzu a mnoha jiných živočichů a rostlin? Proč se bránit vůni puškvorců a rákosí? Proč nepustit k srdci tu zvukovou kulisu plnou hluku, nekonečného hemžení a snažení,
které má svůj řád. V němž do sebe zapadá článek k článku tak, jak u celé mozaiky všech tvorů a rostlin na zemi. Často je také dobré nevnímat jenom přírodu, ale celý svět, pouze hlavou, ale i srdcem a podívat se do duše tohoto světa a do hlubin našeho nitra, kde existuje mnoho dojmů a obrazů naší duše. Odhalíme-li hluboko v sobě tento prostor, je to, jako bychom objevili úplně nový rozměr života. Ucítíme to kouzlo života, radost z něho a pochopíme naše životní poslání. A jestliže toto pochopíme, tak jsme došli tam, kam máme. Musíme se naučit pečovat o svou duši a rozumět jejímu jazyku. Jsme všichni jenom kratičkou štafetou na miliardy let staré cestě vesmírem. A člověk dle názoru romantiků prý vyšel na svou pozemskou pouť a utkvěl na horizontu země, na jejich cestách, na každém stéble trávy. Jsme prý jen malé semínko či suchý list unášený větrem, což znamená, že každý náš okamžik tady je pak i křižovatkou mezi životem a smrtí. A proto bychom se měli těšit z každého vlídného okamžiku a radovat z toho, že jsme milováni, že nejsme sami a náš život má smysl. Život by nás měl všechny naučit si všeho víc vážit, zejména zázraků života. Měli bychom umět přijímat všechny boží dary s velkou dávkou pokory a úcty. A to nejen kvůli sobě, ale i pro blaho našich dětí. Ze života bychom se měli radovat, protože je krásný. Za život bychom měli být vděční a děkovat Bohu za to, že nás učinil podnájemníky této krásné země a že nám dovolil dýchat její vůni. Měli bychom být pozorní k životu a umět se vyrovnat s jeho pomíjivou drahocenností. Je krásné být člověkem. Toto upřímné vyznání zemi by autor textu rád zakončil třetí básní Ottokara Březiny Příroda. Hudbou hrály ukryté prameny a den můj k ní zpíval svou píseň na březích melancholických. Smutek dávného žití, z něhož jsem vyšel, dechl mi z vůní a z hovoru stromů a z těžkého zvonění hmyzu nad vodami. Celá staletí ležela mezi mou rukou, jež trhala květy a jimi. Mezi mým zrakem a tajemným světem jenž tisíci tázaných pohledů v duši mou němý se díval. Oblaky setměly západní slunce. A duše má ptala se větru. Jsou to oblaky přicházející nebo odcházející? Odmlčely se větry, poslušná zrcadla se sladily vody a hvězdy, jak ohně hasnoucí v studených vlnách svítících moří, vřely a šuměly nade mnou neviditelné. Světlo umírá jenom příchodem ještě většího světla. Ještě většího světla.